say it's hopeless. Remember the good times. Is it worth fighting for? Silvio, why is it so hard? Ahoj, já vás moc vítám u nového vlogu a dneska budu začínat unboxingem, protože tady mám 3 balíčky, tak jsem si řekla, že společně otevřeme a ukážu vám, co mám tady nového. První balíček, který tady mám, je od Lushe. Lush mi většinou každou sezónu, jaro, léto, podzim, zima, pošlou balíček s novinkama. Milá Péťo, posílám pár vonavých produktů, abyste s Miky mohli tvořit i v koupelně. Tak, jsem zvědavá, co tam bude. Je bomba. Tak to Miky bude nadšený, protože jako on miluje bomby, tohle je takový kuřátko. Pak tady mám takovouhle bajíčko krásný. Já vždycky jednu bombu si nechám pro sebe. A ostatní vždycky nechám Mikimu, ale já si tu svoji tak dlouho šetřím, že většinou si ji šetřím do dalšího balíčku a pak si říkám, no už bych si ji tam konečně mohla do té vody hodit, protože si vždycky říkám, že si to chci hrozně užít a udělat si takovou fakt jako odpočinkovou vanu. A tady mám vonavé mycí modelíny, tak to se Mikimu taky určitě bude líbit, takový krásně barevný. Pak mrkvička jedna, to myslím, že je koupelová pěna. Pak tady mám sprchové želé, to mám hrozně ráda, minula jsem měla takového oranžového medvídka a hrozně dlouho mi to vydrželo, takže to se těším. Pak tady mám šperky, mi dorazily, takže se na to moc těším. Tak, tady mám první krabičku, jsou tam takhle malý sáčky a jdeme otevřít první. Nevím, jak se mi to zavostří, každopádně je to úplně jemňoučkej zlatý řetízek. No myslím, že se mi to nezavostří, nevím. Úplně jemňoučkej řetízek s takovýmhle nápisem Mama, to se mi hrozně líbilo. Jako takovej jemný šperk. Takže nádhera. Jdeme na druhý pytlíček. Tady je něco, co jsem chtěla fakt dlouho. Konečně mám perličky zase na krk, mně se to strašně líbí a ty, co jsem měla minule, se mi právě roztrhly, takže jsem si říkala, že si vyberu zase nějaký nový a mně se to hrozně líbí, že to je takovej zajímavý prvek na tom krku a vždycky to nosím ty perličky a k tomu právě takhle delší nějaký ten řetízek, takže ty jsou úplně nádherný, zkusím vám je zase natočit takhle zblízka. Takový nepravidelný. Tady mám prstýnek, který se mi strašně líbil, takže sundám teď, co mám teď na ruce, abych vám ukázala. No tak ten je krásný teda. Se mi hrozně líbil, že to je zase něco trošku jinýho. No a poslední sáček. Tam je nádherný šperk. Takováhle perlička zase na zlatém řetízku a to právě chci nosit na střídačku s tímhle s tím, co mám. Takže vypadá to moc hezky a zase se mi líbilo, že to je něco trošku jinýho. Nádherný šperky, nejvíce těším na ty perličky. A mám fakt radost, protože já fakt nosím šperky, že si je dám na krk a pak je prostě nesundám a nosím je až do zničení. Takže mám zase něco, co teď můžu nosit. Každý den asi si zkombinuju ty perličky s tím řetízkem Mama. No a pak tady mám ještě balíček pro mě a pro Mikyho. To mám do soutěže. Vybrala jsem si takovouhle hnědou barvu, jemně, prostě jako světle hnědou barvu, protože jsem si říkala, že ta barva ke mně jde a zároveň je to takovej kousek, který sladím ke všemu, tak jsem chtěla nějaký praktický, že nebude úplně světlej, protože to prostě dítě tam není praktický, alespoň u mě, já jsem nečpinavá. Tak jsem se vybrala nakonec tohle jako takový kompromis a vzala jsem si velikost S, je to krásný, kvalitní, myslím si, že i hodně teplý materiál, takže na to jsem zvědavá, jak mi bude sedět. No a aby jsme s Mikym byli sladění, tak jsem mu vzala taky svetřík.
Ježiš, to je nádhera. No, já jsem vybrala takovouhle krásnou zelenkavou barvu. Nechtěla jsem úplně stejný, ale chtěla jsem takový prostě barvy, které sobě hezky jdou, aby jsme mohli k sobě ladit. A naprosto nádherný svetřík, vzala jsem radši větší velikost, 5 až 6 let, aby to prostě měl na díl. Já většinou kupuju prostě větší věci, abych mu mohla ohrnout rukávy a mohl to mít třeba na 2 roky a aby mu to prostě dlouho vydrželo. Kor takhle u kvalitních, dražších věcí. Takže jsem vzala větší velikost, krásný 2 svetry. Potom naprosto stylový kousek do Mickeyho šatníku, to se mi hrozně líbilo. Byla tohle ta volná Mickey napruhovaná. A pak tady mám takovej komplet, to jsem opravdu neodolala. Na jaro a potom na podzim Mickeyinka s krásným vzorem, s krásnýma barvama. A k tomu takhle legínky. No, mám hroznou radu, že jsem si balíčky šetřila, to věděla, protože jsem mohla natočit takhle krásný unboxing 3 balíčků. Fakt se mi tady sešly krásné věci. A mám z toho obrovskou radost, mám takového Ježíška dneska, když jsem se to všechno rozbalila naraz a doufám, že vás to bavilo. Lepší nebo stejná? Lepší. Stejná. Stejná, aby. Tak máme za sebou první dnešní jídlo. A dělala jsem tak konkrétně tuhle kaši od Grizzly. Mám teď první balení a fakt mi chutná, tak jsem vám chtěla předat tip, protože je to příchuť slaný karamel a to je prostě něco, co mám fakt hrozně ráda. Akorát je to na mě dost sladký, takže to vždycky míchám na půl s touhle s tou mojí asi úplně nejoblíbenější takovou jako neochucenou kaší. A to je teda rýžovo-jáhlová, tu kupuju na rohlíku, v Globusu, mají docela často i v DMku, takže to. Půl na půl, dělám to teda v tomhle tom nebo v nějakým jiným rostlinném mlíku, který zrovna doma máme, ale v akci jsem tenhle jsem týden koupila právě Alpro rostlinný mlíka za 40 korun. Za 90 korun bych to asi nekoupila, takže jsem si udělala zásobu. A pak jsem ještě nahoru dávala tohle to másličko, slaný karamel, úplně výborný. A samozřejmě, když teďko není úplně sezóna, kdyby byl nějaký čerstvý ovoce za přijatelnou cenu, jako jahody, borůvky, fakt jako, když někdy jdu do obchodu, tak jsem úplně zděšená, kolik chtějí za takovouhle pixličku borůvek, tak to často jistí tyhle ty sušený jahody mrazem. Někdy kupuju i jiný ovoce, ale ty jahody mi přijdou takový nejchutnější a zároveň jsou to takový velký kusy, takže když to třeba dávám Mickeymu na svačinu, tak to nepadá všude kolem něj, ale dobře se mu to jí a tyhle ty jsou fakt moc dobrý, takže to jsem nasypala nahoru, když teďko nemáme doma nic čerstvýho, ale upřímně dneska doma nemáme ani čerstvou zeleninu. Až dneska někam pojedem, tak musím právě nějakou zeleninu koupit, abych měla na večeři, protože chci dělat nějakou zeleninovou něco, nějaký salát, to ještě uvidím. Takže to je snídaně, my snídáme většinou, já bych řekla tak hodinu a půl po probuzení, rozhodně jako nejsme lidi, že bychom se probudili a hned bychom museli jíst. Nemáme na to chuť, vidím, že i Mickey, jako když mu udělám hned snídani, tak prostě nemá zájem, ale když prostě chvilku počkáme, tu hoďku a půl, někdy klidně 2 hodiny, tak pak prostě to jídlo sníme s větší chutí. Samozřejmě záleží i na tom, v kolik stáváme, třeba teď běžně stáváme v 6.30, jo, takže ta snídaně je kolem, já nevím, 8, 8:30 a tak nám to vyhovuje a
hezky pak vydržíme až do oběda bez hladu a aspoň prostě se můžeme najíst trošku víc. Já po ránu prostě nemám úplně chuť. Maximálně co zvládnu, když jdu třeba ke kadeřnice a vím, že se potřebuji rychle najíst, protože tam nebudu prostě jíst, tak třeba po ránu fakt zvládnu proteinovou tyčinku, ale že bych, nebo smutičko, ale že bych hnedko jako musela jíst kaši nebo nějaký koláč, to úplně tak nemáme. Takže to je snídaně a já jsem si teď dala ještě čočku namočit do vody, zjistila jsem, že nemáme ani cibuli, takže opravdu si dneska musím stavit na nějaký nákup a teď mě ještě čeká doplnění Super Greens. Tak Super Greens mám od značky Blenda, už jste u mě mohli vidět milionkrát, protože já je fakt piju každý den. Vždycky si vezmu lžičku toho prášku, dám to do trošky vody. Pomáhá mi to hlavně na zlepšení imunity, ale taky na nafouklý břicho, na trávení. A je to fakt něco, co když třeba pár dní neberu, když si to třeba zapomenu na dovolenou vzít, což se mi stalo nedávno, tak fakt pociťuju, že jsem nafoukla, že prostě to břicho nefunguje tak, jak má. Takže tohle z toho fakt strčím za to ruku do ohně, je to skvělý doplněk stravy. A pokud vám dělá problém ty Super Greens vypít, což samozřejmě chápu, já už jsem na to zvyklá, ale když jsem měla bez příchutě, taky mi to dělalo problém. Tak teď Super Greens dělá ochucenou variantu, hruška a lesní ovoce. Plus ještě, když ani tohle to nezvládnete, tak mají právě Super Greens v tobolkách, což je asi úplně ta nejlepší varianta, pokud vám to nechutná, takže na zdraví. A ještě takový tip, když jsme u té snídaně. Já mám hrozně ráda sladký a když si dám takhle sladkou snídani, tak už prostě přes ten den nemám tendenci jíst tolik toho sladkýho, takže když si dám kaši s ořechovým máslem, s ovocem, tak já jsem úplně šťastná a fakt mi to hrozně chutná. Není to prostě kaše, do které bych se musela přemlouvat a přemáhat se jenom, protože vím, že prostě je to taková zdravější snídaně, ale musíte prostě najít kaši, která vám bude i chutnat, můžete vyzkoušet různý množství, než se dostanete k té, která je fakt dobrá. Za mě úplně nejlepší je fakt tato. Vyzkoušela jsem miliardu kaší a tato je výborná, stačí trošku osladit medem nebo banánem a hned prostě dostane i tu sladkou chuť. Je taková jemňoučka, trošku mi připomíná puding. No a to jsem zase odbočila. Prostě když dáte tu sladkou snídaní, tak můžete pak pozorovat, že už nemáte tolik chuti na sladký. Samozřejmě každý to máme jinak, každý máme jiný tělo, jiný chutě. Já mluvím za sebe, mě to hodně pomáhá a pomáhalo mi to právě i v období přejídání. Když jsem bojovala s tím, že jsem měla hodně velký chuti na sladký, tak ta sladká snídaně vždycky byla taková velká pomoc. Dneska jsem k obědu dělala úplně jednoduché jídlo, který věřím, že třeba spousta z vás nemá ráda od dětství, ale já naopak mám hrozně ráda. A je to čočka. Čočku dělám docela často na různý způsoby, ale tentokrát jsem ji udělala úplně jednoduše. Uvařila jsem ji a pak jsem ji orestovala na cibulce. Přidala jsem ještě pažitku. No a vedle k tomu vždycky dělám omeletu, tentokrát z pažitky, z kuřecí šunky. To jsem zalila vajíčkem a orestovala z obou stran. No a ještě jsem k tomu dávala okurky, které jsem kupovala na rohlíku, neměla jsem už žádný domácí. Takže jsem zvolila tyhle. No a bylo to strašně dobrý, jako je to opravdu jednoduchý jídlo, který je ale hotový během chvilky a i Miki mu to docela chutnalo, tak jsem měla radost, že jsem do ní dostala luštěniny. A pokud ještě můžu doporučit, tak za mě je úplně nejlepší červená čočka, která je za mě úplně nejchutnější. Tak máme o několik hodin později, my jsme byli něco zařizovat v Praze. A dala jsem si moje oblíbený ovesný cappuccino. Teď si dávám teď tu moji největší klasiku, protože mám takovou averzi už na ty jejich syrupy. Nějak jsem se toho přepila, takže úplně obyčejný ovesný cappuccino. A to je asi moje úplně nejoblíbenější kafe, když si takhle někde dávám. Samozřejmě, když myslím Starbucks, ještě víc mám ráda nějaký kavárničky a tak, ale těch moc po cestě v okolí nemáme. Takže tohle to jistí a jdeme domů. Tak, je čas na svačinu a já budu dělat dvě smutíčka. Jedno pro kluky, jedno pro mě. Já si budu dělat matcha vanilkový a klukům udělám banánovo čokoládový, kakaový. Takže jdeme na to. Klukům tam dám mlíko, jeden banán,
Dám tam trošku mýho úplně nejoblíbenějšího kaka. To je z Rossmanu. Ale myslím, že ho mají i na rohlíku, protože to je značka Alnatura. A to vím, že mají i na rohlíku. Ještě trošku ovesných vloček. A našla jsem v lednici zbytek týdlenský Matildy, co jsme nedojedli, takže toto taky dám. To je vlastně takový dětský jogurt s tvarohem. Takže. A teď jdu na to svoje, dám si jenom trošku mači. Já se přiznám, že tohle smutíčko jsem ještě neskoušela, ale našla jsem si ho na Pinterestu a zaujalo mě, že by to mohla být zase trošku změna a že by to mohlo chutnat fajn, takže si tady rozmíchám maču. Dám si tam zase rostlinné mlíko. Protein. Mám příchuť vanilka z kořice a pak mám ještě čokoláda, karamel a obě jsou skvělý. Ale je to takovej trošku jakoby čistší protein, takže nečekejte nic jako extra výraznýho, nějakou extra výraznou chuť. Ještě trošku mlíka, trošku javorového syrupu. Tak jdu to ochutnat. Už teď jako podle té barvy bych řekla, že jsem to měla udělat trošku silnější s tou mačou, ale na druhou stranu měla jsem před chvílí kafe, takže aspoň to nebudu moc přihánět. A... No tak to je nejlepší. Tak já mám asi nový nejoblíbenější smutíčko, protože to je naprosto dokonalý. Ten vanilkový protein s tím ovesným mlíkem chutná to skvěle, to už mám prostě vyzkoušený. Lehce jsem to osladila a je to s nádechem vanilky a tý mači. Umím si představit, že příště, když tam dám mít tý mači, tak to bude ještě lepší, taková prostě výraznější chutí mači, ale už tak je to fakt skvělý, takže vyzkoušejte. Ještě, když už vám ukazuju všelijaký dobrodružka, tak jsem vám chtěla doporučit tohle, protože to je fakt jako něco, na čem si poslední týden, možná dva týdny už ujíždím. A mám to teda z grizzly, objednávala jsem si to poprvé. A jsou to sušený maliným mrazem, obalený v takový bílý jogurtový čokoládě a to je prostě nejlepší, když mě honí masná. Já jsem teď úplně přeslazená, jak jsem měla to smutíčko, ale kousnu do toho, abyste viděli, jak to vypadá. Takový fakt jako dobrý masání a příště vyzkouším vzít i nějaký jiný, protože jsem tam viděla, že mají víc druhů, tak jsem zvědavá. Jem. Miki má hrozně rád svoje kašičky k večeři, ale snažím se to nějakým způsobem vybalancovat. A v poslední době se mu snažím dělat i slaný večeře. A teď konkrétně dělám polívku, která má u něj největší úspěch, a to hrášková, miluje hrášek. Takže to je úplně jednoduchý, orestuju si hrášek, který pak povařím. A přidám pak rostlinnou smetanu, všechno to rozmixuju. Nakonec mu vždycky do polívek dávám ještě takové kuličky, které mám z rohlíku od Alnatury a ty mají teda velký úspěch. Takže tohle to byla Mikyho večeře a pak dostal ještě mlíčko. Už máme večer, já jsem už dneska lehce použitá. Možná to je tím, že jsem právě docvičila. Cvičila jsem podle svého programu Be Fit, Be Happy a cvičila jsem Pilates. No a... Teď si teď dám svoji oblíbenou dobrotu večer. Je to kombucha, magu. Teďkon máme takovou kůru, myslím si, že to máme na měsíc nebo nějak tak. A vždycky si dáváme s Filipem půlku té flašky. A tahle malinová je úplně výborná. Mňam. To je tak výborný a je to hlavně super na trávení. Protože vlastně v tom pití jsou živý kultury,
takže to hrozně dělá dobře břichu a celkově prostě vašemu tělu. A navíc ta magu je strašně dobrá. Takže si to vypiju tady u přípravy večeře. Dneska budu dělat aktuálně svoje nejoblíbenější jídlo k večeři, jsem na tom fakt jako závislá. A jelikož jsme dneska měli vajíčka už k obědu, tak to vynechám a udělám místo vajíček tyhle ty kuličky z IKEA v horkovzdušní fritéze. Vždycky si tam dávám buď vajíčka vařený, nebo třeba uzenýho lososa, nebo třeba nějaký kuličky bez masí. A dneska vytáhnu tyhle ty kuličky, ty jsou teda kuřecí a prostě kuličky s IKEA máme hrozně rádi, tak je měl. A udělám k tomu takový obložený talíř, který se hlavně musí skládat z humusu. Humus bych mohla jíst úplně pořád, fakt jako poslední třeba 5 let ho jím fakt skoro každý den. A použiju na to ještě okurku, koupila jsem dneska řetkvičky, vajíčátka, takže udělám takový obložený talíř, dám tam ještě trošku balkánského sýru a musím vám dát tip na tyhle ty krekery. Já mám právě hrozně ráda, jako když si uděláme s Filipem nějakou takovou večeři a je to taková jako zobačka i k televizi. A tyhle ty krekry jsou výborný, jsou to prostě takový suchárky. A právě k tomu humusu, k té zelenině, k těm kuličkám je to naprosto dokonalý. Takže ty jsem kupovala v Tesku a určitě je zkuste. No a já to všechno nakrájím, dám to na talíř a budeme jíst. Tak se těším, že si uděláme už takovou pohodu. No a moc doporučuji vyzkoušet tohle z toho pití. Protože to je strašně dobrý a navíc zdravý. Tak jo, jdu na to a jdu vařit. Say it's hopeless, remember the good times, is it worth fighting for? Tak a tady mám ještě ukážu moji hroznou závislost v poslední týdny. Je to mražený mango, který si dávám vždycky po večeři, ještě takhle mističku. A zobu to u televize. Možná si říkáte, mražený mango, co na tom vidí? Ale vyzkoušíte to u televize a uvidíte. Já už bez toho nedokážu bejt. Takže to si ještě dám jako takovou dobrotu k telce, na který si teď ujíždím.